Zdravím vás novým tipem, tentokrát je to na starší film od Alfreda Hitchcocka Cizinci ve vlaku. Vybral jsem to hlavně proto, že je tam krásně vykreslená psychopatická mysl té jedné z hlavních postav, která se s tou druhou postavou, tenisovým hráčem, teda potká na vlaku. Postavy se dejí do řeči, psychopat se napřed zdá být jenom fanatickým fanouškem tenisty, psychopat ho pak začne nabádat k tomu, aby si vyměnili vraždy. Tedy, že psychopat zavraždí tenistovou ženu a výměnou za to tenista zavraždí psychopatova otce, aby nikdo z nich neměl pro policii motiv, že tento čin mohl spáchat. Pokud jste film neviděli, tak si ho okamžitě pusťte a pokud jste ho už viděli, tak si ho pusťte ještě jednou, protože děj je fakt brilantně vyeskalovaný. Tak čau.